Tyhle, to je jako souboj, vole, jako technologií, vole. Teď je to zaprosí, vole. Co s tím, vole? Vítám vás na planetě Zemi. Nevím, co bych více řekl. To není náhoda. Tak to seš Jo! Strejdomí. No nevím, to zaučil. Myslím, že jsem chtěl dál, že to někam... Teď ty záběry budou pak vysílat na ČT2 ráno z těch horvek. Vždycky v kamerách sám plouží se to. Bratr z pochvale přecvičuje. Velice dobře to dělá. Sokol, ty vole. Já bych vás naučil plivat, ale to by měl zasranou optiku. Ne, já bych si dal ten... Kde to je, ty vole? Já mu koukám do voka. To nevypíchneš, vole. Já vás také teď zdravím. Dobře, tak já mu ho ukážu. Chce domů. Já mu ho ukážu, vole, ať má co natáčet, vole. Máme to, vole. Hele, mám tu 16:9, takže to dej na dílku. Tak to se mi tam akorát vleze, vole. Tož to mám nudli u nosu, vole, a... Tak dáme detail. Protože, vole, to klidně dej, protože já nemám kapes. A já se nemůžu vysmrkat. A on tady provokuje, jak se tady krásně může vysmrkat. A já jsem úplně v prdele. Akce, klacík. Tak je, říkej. Ty vole, prostě. Mně se vždycky líbila ta jiná rozvážnost, když jí to skončilo na tom stromě, ne? Prostě čuměla na ten strom. Škoda, dívej, jak se to chce dává, vole, spodnicou, vole. Ne, ale právě já jsem šel ten večer, jak jsme šli nahoru, tak jsem šel pořád za ní, protože ona pořád vybírala ten nejvyšší kávu. Ale akorát když jsou, já taky vždycky upošu, vole. Takový kár. Já ani nevystoupím, kam jde? Kam jdem? Je stočený. Jeď, Maxi. No, každý to přišlo jako až tam Poctivá A to jen tak na srazy, ne? Máte? Jo, na srazy, na svatby a na takový recese. No můžu, ale ti říct, že s tím bratrským Slovakia. balónek, vole, možná se před sebou, vole, když se musíš do hlavy. je dávám. To bude sranda. No, ale chci podívat na veterána. Haváček svatý z Papavozu. To bude bolet! Dobrý, to už vytočíš. Pojď, dopředu. Jeď. To už vytočíš. To se to asi fakt rozvázalo. Tak třeba dojedete, to je v pohodě. A když jsou povolený kola, tak to během jízdí nějaký lup. A pak to udělal doprava, to slyší. No to se díváme. Ahoj. Čau. Škoda rumu a škoda melonu. To se musí zlepšit, vole, teďka. Záleží, musí... Ale, Ginda, ta není na povrchu, tady do hloubky, vole. Jo, tak jsem si dal lžičku melounu a myslím, že to se mnou sekne.
Necháme to na zem, tady vyrostou melouny. To se bude dneska veselo. Z lidí jsme mohli udělat takovou tu americkou dýni. Tam vyřízl nějaký obličej. Ale já si myslím, že to je celkem dost protikladné. Takže zmyšlej, kolik melon obsahuje vody. A jak ti to dost zařídí něco takového jako dost podstatnou část proti dehydrataci. Má to sice močopudný věci, takže... Ale zase... Když se podíváš sem, tak vidíš, co vyteklo. Z toho vyplývá, že takový 2/3 půl litra tam natekly. Jaká škodolivá radost? Neschovávej se za mě, ty vole. Nejdo, odlož si to na chvilku, dostaň vládne. Doufám, že to stříháš tak, až se vypadly akčně. Tady balón! Po zápase výrazy.